jdeme do Příbramy, jdeme navážit nějaké kluky, co budou mít zítra zápas. Dneska je pátek, zítra je turnaj. 3.9. v Příbrami. Turnaj 65. Jsem nadšenej a uvidíme. Teď jdu pro Koberec, který máme na vážení ke klukům. Zdravím. No, děkuji vám. Za mnou. Já můžu se podívat, jak vypadá, jenom je to na ty koberce milou. Ty vole. Ty to geniální. A rychlo. A je velký celkem, co? Jsme to přehnali, no, zase. Tak jo, na skle. Když jdou kluci do klece, tak jdou na takový koberec, jo. A říkali, vem takový normální, jenom že já jsem vzal koberec, ty vole, nevím, jak povlečení na peřinu. Dámy a pánové, jak vidíte, město Příbram a teď už jenom jedna jediná věc, vážení kluku, snad naváží, tak jdeme se na to podívat, snad to zvládnou. Vážila v pohodě, jakože saunu jsem nemusel nasadit, vanu nic, jenom jsem si dali ten jídelníček malinko a 77 jsem udělal. 77,3. Nakonec jdu 77 místo 70, takže jsem nemusel pomalu nic zubnout, jenom ráno jsem si dal vanu, zubil se 2 kg a v pohodě. Cítím, že bude určitě ukončení před limitem, ať už na mojí straně nebo na soupeřové straně. Nebyla tam žádná nevraživost nebo tak, takže očekávám, že by tam nemělo proběhnout jako žádný, jakože třeba dobění po gongu a takové věci, takže fair play se vším všudy. Řekněme, že ta váha šla oproti minulejšku trošku hůř, ale nakonec všechno padlo dobře. Řekněme, to tělo se bránilo, chytil jsem do toho kašel, začal jsem zvracet, nevím, jestli ta váha tohle způsobila. Takže vlastně tu váhu jsem dal. No, když jsem se mu nějak díval do očí, tak jsem nějak extra nic nevyčetl. A nemám co říkat. Já mám respekt pro něj, uvažujem i budu se snažit, že vyhrám zítra. A jeho soupeřem je Martin Horský. Vášla úplně výborně, dělal jsem jenom 2 kg dolů, takže paráda. 9-3 je lehčí než 9-1, že jsem necítil jsem z něj nic, vůbec nic a já ho hrozně přejedu, to soupeře. Ale to hrozně. Zkázal bych mu, ať ten zápas užije, ať z toho vyjdem ve zdraví a ten lepší vyhrává. A jeho soupeřem je Jakub Šindelář. Váha šla dobře, ale ten závěr je vždycky náročný, takže jsem rád, že to mám za sebou. 70, no, tak bylo to pro mě překvapení, ale já si myslím, že mi to bude svědčit, já to mám rád, přesně ten tlak jakoby mít na sebe, takže se na to těším hrozně. Soupeř vypadal sebevědomně při stardownu, takže to vypadá, že je natěšený stejně jako já. Takže by to mohla být dobrá bitva. Co bych mu zkázal? Doufám, že je připravený stejně dobře jako já. Tak, tohle je konec videa. Dámy a pánové, budu se na vás dneska těšit ve sportovní hale Příbram. Pokud nemáte lístky, ticketportal.cz anebo na místě, ale co je ještě lepšího, určitě, jestli máte chuť si vsadit, tak jedině na fortuna.cz. Zatím ahoj.